Dobrý den, dámy a pánové, je tady další díl podcastu Buduj značku. Díky, že koukáte nebo že posloucháte. Mým dnešním hostem je Jiří Mrkva. Jirko, dobrý den. Dobrý den. Jiří je CEO a zakladatel Link Investments, platformy pro automatizované obchodování kryptoměn bez nutnosti svěřovat prostředky třetí straně. Patří mezi zkušené profesionály na pomezí finančních technologií, správy aktiv a digitálních měn. V kryptosvětě působí od roku 2016. Jeho kariéra začala ve světě korporátních financí, kde řídil investice přes 120 milionů eur a vyvinul plánovací nástroj pracující s objemem přes 0,6 miliardy eur. Dnes se věnuje rozvoji řešení, která umožňují bezpečné a efektivní obchodování pro náročné investory, family office a třeba fondy, a to s důrazem na transparentnost, bezpečnost a moderní technologie samozřejmě. Tak Jirko, já možná začnu u toho, jestli lidé vůbec vědí, co znamená to automatizované obchodování a jestli se stále třeba musíte potýkat s nějakými mýty, nedorozuměními a podobně. Lidé tomu rozumí, nebo respektive si myslí, že tomu rozumí. Kde bych začal? Je toho poměrně dost. Spíš jde o porozumění lidí tomu, zda ví, jak funguje jakákoliv technologie. Když se někdo zaměří nad tím, nebo zamyslí se nad tím, jak funguje mobil, jak funguje televize. V podstatě my se díváme na to, jak se to ovládá, ale absolutně netušíme, co je všecko na pozadí. Algoritmické obchodování je v podstatě pro klienta může vypadat velice jednoduše, něco se tam děje u něho na účtě, ale na pozadí je složitá infrastruktura, mnoho výpočtů, technických nastavení a něco, co vyloženě je jedna z nejtěžších disciplín na světě. Lidé tuší, že je zatím nějaký matematický model, ale neumí si to úplně ukotvit tak, aby se o tom dokázali bavit. Berou to jako něco automatizovaného, že se někdo rozhodne, že se bude obchodovat v konkrétní čas, v konkrétní minutu, určitým směrem a to se stále jenom opakuje. Je to mnohem složitější. Je to o nastavení nějakých rizik, limitů a opravdu hodně sofistikované matematické modely na úrovni kvantových výpočtů, kvantových analytiků, kteří potřebují skutečně zpracovávat velké množství dat a najít určité slabá místa. Takže, abych to zjednodušil, lidé tuší, že ví, co to je automatizované obchodování a systémy, které tímto způsobem fungují, ale netuší, jak komplexní a složitý systém to je. Co to třeba znamená pro vás, tahle informace? Vlastně, když slyším, že to je takhle komplexní, tak si říkám, že to je svým způsobem asi nikdy nekončící práce, protože ty modely se musí neustále vyvíjet. Přesně tak. A taky proto hodně lidí nebo týmů, kteří se to nemají na profesionální úrovni, i když jsou v tom teoreticky dobří, prakticky jsou schopni udržet nějakou výnosovou křivku, ale zjistí, že to je nekončící boj, takže se toho můžou vzdát. A i když jsou dobří obchodníci, automatizovat tento systém není vůbec jednoduché. A proto se snaží využívat nějakých nástrojů, které jsou běžně k dispozici. Je mnoho systémů, které fungují automaticky, obchodní systémy v rámci tradingu, které fungují po určité období, ale potom ztratí svoji výkonnost, anebo se zvýší extrémně riziko. Tady mě k tomu napadá, ono celkově totiž ta snaha toho automatizovaného tradingu vlastně spočívá v čem? Je to v tom, abyste vlastně jako porazili trh? Snažit se ho nějak jako předpovídat, nebo v čem to vězí? Možná ještě jinak tu otázku zkusme položit. Co je pro klienta nejdůležitější? Je pro něho důležitý zisk anebo riziko? Je pro něho důležité ta transparentnost, mít věci pod kontrolou? Je pro něho důležité informace, že každý měsíc nebo každý kvartál bude mít k dispozici nějaký příjem, který je právě konkrétně z takových systémů, které máme, vyvíjíme, nabízíme a zda si troufnou vidět tu skutečnost. Běžný fond nedává informace o tom, jak se portfolio vyvíjí v průběhu času. Dává jenom na konci měsíce konkrétní výstupy.
konkrétní data, nedávají informace o tom, jaké množství pozic a kolik těch pozic, respektive které konkrétní pozice se vyvíjely v jejich neprospěch. Tuto transparentnost v podstatě náš klient vidí. A je otázka, zda se na to dívá spíš jako na nějaký dlouhodobý systém, který bude mít nějaké výkyvy v čase, anebo se jedná o systém, který by raději nechtěl vidět. Doufám, že jsem odpověděl na otázku. Nebo jsem já odbočil. k tomu mám ještě jednu doplňující totiž, protože mě napadá tím, jak třeba těch různých systémů tohoto typu může člověk po internetu najít, předpokládám, že relativně dost, nebo minimálně na první dobrou. Jak vlastně člověk, který se v tom úplně neorientuje, se jako rozhodne, že tohle opravdu jako využívá ten správný model, tohle má třeba to zabezpečení, který jako potřebuju. Tohle prostě jednoduše není nějaký podvod. Dám k tomu analogii. Někdo za mnou přijde s nějakou nabídkou, která je úplně perfektní a v podstatě přišla ke mně velice jednoduše, rychle a bez problémů. Versus něco, co si musím sám zjistit, dohledat, případně přes kamaráda, referenci obchodního partnera. Pokud se k něčemu když se k něčemu dostanu příliš jednoduše, nemůže to mít až takovou hodnotu. Pokud si k něčemu dostanu složitější cestou, respektive můžou být výjimky, že někdo bude mít štěstí. Ale pokud se k něčemu dostanu komplikovanější cestou a zabere to i další čas, a nebo to mám od lidí, kterým důvěřuju v té konkrétní oblasti, tak je to potom pro mě pravděpodobně bezpečnější volba. Jedna z věcí. Na internetu ano, je jich spousta, je jich kvanta, neuvěřitelné množství. Každý 10. trader nebo někdo, kdo trošku pracuje s počítačem, si může zkusit nabízet různý produkt. Skripty na backtestování, na algoritmické obchodování. Problém je, že ty systémy fungují jenom z části. Jak už jsme se bavili, ať už se jedná o krátký horizont časový, že to funguje po určitou dobu, ale není to připravené na trh, když bude nějaký pohyb, který není zabudovaný v tom systému. Takže proto nemusí ty algoritmy, které jsou běžně dostupné, úplně fungovat. Dá se to zjistit například tak, že když si vybírám nějaký algoritmus, tak se podívám, jakou dobu fungoval, jaký měl největší zisky, jaké měl největší propady, jaký objem spravuje, respektive jaký kapitál je využíván v rámci tohohle modelu, jakou dobu funguje a kdo zatím stojí. Je to někdo, kdo může něco ztratit, když bude prezentovat tyto výsledky, anebo je to nějaká neznámá osoba, která se schovává pod nějakým nicknamem na burze. Jedna věc je důvěra v tu konkrétní osobu, důvěra v ten systém, který to nabízí, že to, co vidím na obrazovce, nemusí být nutně úplně realita a pravda. A kdo další by mohl podobný systém využívat? Kdo by mohl s tím pracovat? Pro koho je vytvořen? Je to v uvozovkách pro retail, běžné lidi, anebo pro instituce, které skutečně si jsou schopné změřit výkonnost, důvěryhodnost a robustnost konkrétního systému. Náš systém je zaměřený na to, aby zpracovával data na trhu a byl schopen obchodovat skutečně v jakémkoliv tržním prostředí. Zaměřujeme se na kryptoměny a cílem je zajistit pro ty společnosti, family office, střední fondy, případně i pro profesionální investory kvalifikované, aby měli k něčemu takovému přístup. Pro úplně jako retail nebo drobné investory toto vůbec není vhodné. Z toho důvodu, co jsem už tady popsal před chvílí. Jde o to, že klient uvidí úplně všechno na tom svém účtu. A v nesprávný okamžik může reagovat iracionálně a co naše automatizované systémy nebo obecně automatizované systémy řeší, je to, že v tom nejsou emoce, je tam čistá matika, nějaký logický přístup. A pokud ten investor, který má relativně nízký objem kapitálu, tak může se ve špatný okamžik rozhodnout tak, že bude zbytečně mít ztrátu
aniž by nechal ten systém neobchodovat to, co má před nastaveno. Věří ty family office, jak jste je zmiňoval, nebo ty fondy kvalifikovaných investorů v krypto? Někteří ano. No mě to totiž zajímá z toho důvodu, že přece jenom bavíme se tady o relativně konzervativní cílové skupině a jde mi o to, jestli ten projekt jako takovej, tak jestli se vám s ním vlastně mezi tuhletu skupinu daří dostávat. Jestli prostě třeba to povědomí o tom kryptu, nebo vůbec to, že tahle ta služba existuje a že je třeba nastavená takhle pro tuhletu cílovku, tak jestli to nevzbuzuje trochu překvapení u těch zase prostě wealth managerů a podobně. Já bych to zobecnil trochu více. Z jednoho prostého důvodu. Naše společnost je založená v Londýně, od roku 2018 se zabýváme kryptoměnami mimo burzovní obchodování. A s tím, že jsme začali více do algoritmických systémů zabředávat o x let později. A krypto obecně bylo sprosté slovo mnoho let zpět. Investoři mění svůj úhel pohledu na základě toho, jak velcí hráči do toho vstupují. Dneska jsou alternativní fondy, které se zaměřují na krypto. Takže klientela jako taková roste, ale ta skepce je tam stále s ohledem na dynamiku, volatilitu. To, že je to pořád technologický prvek, který je tak složitý, že nechci říct zkušený, ale člověk, který si myslí, že už to má nějakým způsobem v ruce, může ztratit přístup k svým prostředkům, ať už se jedná o decentralizované systémy peněženky. Dokonce i centralizované burzy můžou být předmětem nějakého útoku. Takže to zabezpečení, které máme dneska v bankách, se nám snaží všemi možnými způsoby pomoct v tom, aby jsme nebyli předmětem nějakého podvodu, případně jakéhokoliv dalšího schématu. Co se týká tohoto systému, tak tam ta podpora není až tak na takové úrovni, kde je to jednodušší se dostat k tomu člověku a zaútočit na něj, než na klasický bankovní účet. Ale ta možnost té svobody mít to ve své vlastní správě je právě pro ty moderní investory, já jim říkám chytří investoři, je to velká příležitost a nebojí se toho, protože se chcou naučit něco nového. Jsme v době, kdy je potřeba jít s dobou, respektive jsme v době, kdy je potřeba jít s těma technologiemi ruku v ruce a nebát se jich, spíš se naučit používat a využívat. Obecně, když byste měl třeba zmínit nějaký výhody a nevýhody toho automatizovaného tradingu, tak co by to bylo? Největší výhoda? Ale i nevýhoda. Největší výhoda je to, že se to dá škálovat 24/7 a možná bych dal ještě přednější výhoda, že tam nejsou emoce. Nevýhoda? To, že je to komplexní systém, který se musí neustále udržovat, neustále obnovovat. Je tam několik úrovní, ať už se jedná o samotné matematické výpočty, compliance, dodržování nějakých procesů operativních, včetně risk frameworku, monitoringu. Tohle všechno musí být na jedničku zvládnuto. A k tomu přichází potom ten samotný trading, kde ten trader samotný může být profitabilní. Trading se dá naučit za pár měsíců, v některých případech za pár let. A trader může být dneska skoro každý, kdo má tu disciplínu a je schopen se naučit základní věci. Problém je o udržení konzistence. To je největší nevýhoda toho, když chci obchodovat sám, tak musím udržet tu dlouhodobou konzistenci. To je těžké udržet. Mám kolem sebe kamarády, profesionální tradery, kteří mají problém udržet tu konzistenci a věnují se jenom tradingu. My tu konzistenci řešíme na úrovni systematického vyřazování konkrétních problémů, které se objeví v rámci toho tradingu a automatizovaného systému a nahrazujeme je pravidly, které limitují tyto konkrétní případy. Je to složitější, to bychom mohli jít opravdu do většího detailu, ale tohle je ten hlavní přístup. Celkově ona ta zpráva vlastně probíhá na jiném místě, než kde jsou přítomní potom ty prostředky. Tak jenom jestli mi můžete tady k tomu říct, co to vlastně znamená, když se vlastně ty věci odehrávají jakoby na různých místech. K tomu slouží připojení přes API klíče, což je rozhraní, které umožňuje komunikovat jeden počítač s druhým.
tak, aby všechno, co je viděno, nebo to, co probíhá na jednom zařízení, aby bylo možné realizovat i na tom druhém. Jedná se o zabezpečený systém připojení, tak to funguje plnou společností a snad většina technologických zařízení. Jde o to, že klient vidí svůj vlastní dashboard, respektive přístup do své burzy, na burzovní účet. A ten API klíč umožní to, že při napojení toho API klíče s naším systémem můžeme realizovat obchody na základě jeho požadavku. To znamená, že nepotřebuje nám dávat vůbec svoje vlastní prostředky. Dokážeme to dělat vzdáleně, čistě na té technologické úrovni a klient drží všechno u sebe. To znamená, že jakýkoliv profit je v první řadě u klienta. A nemáme možnost to vybrat. Je to na technologické úrovni v podstatě nemožné, zakázané. Ještě k tomu celkově k tomu procesu toho obchodování. Je třeba nějaký typ investora, pro koho to naopak jako vůbec není vhodný? Já vím, že jsme zmiňovali třeba ty menší investory, tomu rozumím, ale možná klidně i charakterově nebo typologicky, jestli dokážete třeba říct, pro koho to spíš není tady tohle, pro koho spíš je. Pro koho to vyloženě není, je to pro člověka, který nemá tendenci být investorem, který by skutečně chtěl mít svoje vlastní prostředky pod vlastní kontrolou a chtěl by vidět ten veškerý detail, co se s tím dělá, co se s tím děje, protože my to máme postavené na tom principu, že klient vidí úplně všechno, co se děje na tom účtu. To sám může uzavřít jakoukoliv pozici. A ta úroveň té odpovědnosti za svůj vlastní kapitál pro některé lidi v uvozovkách investory může být příliš. Takže tohleto se určitě nehodí pro každého, kdo by chtěl nebo by měl tendenci impulzivně reagovat. No to jsem právě chtěl říct, jestli vlastně to není trochu na škodu, protože ten člověk vám tak trochu může zkazit ten kvantový model nebo ty modely, který vy tam vlastně máte nasazený, ty matematický. Je to za vás třeba svým způsobem taková ta jako klíčová nevýhoda, kterou vnímáte, ten lidský prvek prostě, který do toho investování vstupuje, nebo do toho obchodování? Ano, 100%. Je to o tom, že nám ten model nekazí, spíš kazí výsledky sobě, ten klient v takovémhle případě. To je to v podstatě nejhorší. A když si kazí klient výsledky, tak potom nám to ubírá na budoucím zisku s ohledem na náš model, že sdílíme, respektive performance fee je model, kdy nás klient platí jenom na základě toho, že mu vygenerujeme zisk. A pokud se tam objeví něco takového, tak to samozřejmě ten zisk, potenciální zisk absolutně znemožňuje až komplikuje. No a to se dostáváme k tomu, jaká je vlastně reálně výkonnost. Čeho jste schopni třeba dosáhnout s těmi modely nebo celkově s tím automatizovaným obchodováním? Mimo záznam? No, to vám úplně slíbit nemůžu. Náš systém obecně je schopen generovat jednociferné měsíční čísla. Konzistentně. S tím, že na konci roku můžou být i dvojmístné, ale je to s ohledem na regulace je problém tady toto konkrétně jako zmiňovat nějaké konkrétní výsledky, ale umíme dobře porazit klasické trhy a jsme konzistentně profitabilní a to by nebyla až tak ta největší výhoda. Co je největší výhoda v našem systému je to, že si klient může vyloženě říct, jak je maximálně drawdown, respektive pokles portfolia v dané době maximálně může na svém účtě vidět. A nejde o pokles od původního vkladu, ale maximální možný pokles od hodnoty, kterou tam měl nejvyšší hodnotu na svém účtě. A nejde o balanc, ale i včetně otevřených pozic. To znamená, že pokud si řekne klient, OK, mám tam $100,000 a za nějaké období, jdeme tomu půl roku, to stoupne o nějaké procento a o stejné procento v rámci toho drawdownu to klesne za, jdeme tomu, 1 až 2 týdny, ale vrátí se zpět, tak to je ten drawdown, to je ten pokles. A mohl bych to vysvětlit na trošku jiných případech konkrétněji, ale
Jedná se o metriku, kterou mnoho investorů úplně nezohledňuje, spíš berou jenom ten samotný zisk nebo samotnou ztrátu. Ale ten drawdown je něco, na co se zaměřujeme, co umíme omezit, co umíme garantovat, že umíme omezit tu maximální pokles v té dané době na tom konkrétním účtu s tím požadovaným setupem, který tam ten klient konkrétně chce. Ještě mě tak napadá, kryptoměn je samozřejmě celá řada. Jsou tady nějaké, na které vy se vysloveně specializujete? V našem portfoliu, které umíme obchodovat, je přes 100 měnových párů. Obchodujeme na futures, trzích, a máme hned několik modelů, s kterými umíme využít pro automatizované obchodní strategie a ty systémy, které máme. Pokud se bavíme o tom, které jsou moje oblíbené, tak to bych zde úplně nepotřeboval zmiňovat, ale je jich celá škála jednotlivých párů, s kterými můžeme pracovat a které aktivně obchodujeme. Jedná se o portfolio, které je zaměřené na celkové tržní kapitalizaci a jejich objem, který se za 24 hodin obchoduje. My umíme také jednu věc, a to, že pokud je kolaterál nebo jistina, kterou držíme na svých burzovních účtech, pokud to klient drží například Bitcoin nebo Ethereum, tak umíme vytvořit systém tak, aby algoritmicky obchodoval a vytvářel profit v určitém horizontu a je možné generovat zisky i za předpokladu, že klient chce držet svoje kryptoměny na svém burzovním účtu. O tom technickém řešení jsme se vlastně svým způsobem bavili. Mě by zajímal ještě nějaký vývoj tady v tomhletom směru, protože to, co tady padlo taky, tak je, že se ty systémy neustále vyvíjí a je to vlastně nutnost. Takže kam se vlastně vyvíjí ty systémy? Pokud bychom se bavili o vývoji technologií, které využíváme, tak je to o lidském přístupu k tomu hledat konkrétní mezery, chyby a jak rychle jsme schopni na ně zareagovat. Jak efektivně se s nimi umíme vypořádat, aby se podobná chyba nestala ztrátovou do budoucna. To je to nejdůležitější. Co se týká technologického vývoje, tak my umíme samozřejmě se přizpůsobovat v rámci doby s využitím umělé inteligence a všech dostupných nástrojů. O co tady ale jde? Umělá inteligence dělá chyby velmi často a největší problém je ten, už se na to dělala i studie, že umělá inteligence, když jí dáte možnost obchodovat, tak ona si neuvědomuje svou vlastní chybu a vytvoří se u umělé inteligence i ego. To znamená, že si tak natolik věří, že vytváří ve vlastním modelu větší riziko pro jakoukoliv strategii. Proto je třeba to hlídat a kontrolovat na všech úrovních a využívat nové technologie, jako je třeba umělá inteligence, k tomu, aby urychlila nebo usnadnila určitou činnost. Není to vůbec o tom, aby to dělala za lidi, kteří se v této oblasti specializují už několik desítek let. Kteří umí skutečně vytvořit automatizaci toho tradingového systému, té strategie, která umí být profitabilní. Jak už jsem zmiňoval, vytvořit strategii není až tak složité. Jde o iteraci nějakých chyb nebo správných pokusů v určité řadě, mít k tomu nějaký balík informací a vyřadit jednu proměnou nebo upravit jednu proměnou tak, aby se ta úspěšnost toho tradu zlepšila. Tak to je postup, jak to dělat manuálně. Ale problém je, když se to musí začít automatizovat. Tam nastává plno problematických situací. Jak pracovat s likviditou, jak pracovat s orderbookem, jak využívat skluzy v případě otevření nějaké ceny. A tohleto je velice komplikované s ohledem na plno požadavků, které je třeba implementovat do robustních systémů. Není to vůbec jednoduché.
Z toho, co říkáte, má teda umělá inteligence vlastně jako svoje místo třeba tady v těch automatizovaných systémech nebo v tom automatizovaném obchodování? Já jsem umělé inteligenci dal hodně těžké otázky a dal jsem jí celkem zabrat, když jsem zjišťoval, co je budoucnost v rámci automatizovaných obchodních systémů. A řešil jsem to snad půl roku zpátky a chtěl jsem zjistit, jaký je jeho vlastní názor na to, co se bude vlastně dít. Jakož tam komunikujeme a diskutujeme různé tradingové záležitosti, takže ho to téma velice bavilo. A výsledek byl, že klasické algoritmické obchodování zanikne zhruba za 5 let, že je potřeba využívat nových nástrojů a umělé inteligence k tomu, aby byla schopná efektivně zpracovávat data. Pro tým kvantových expertů, kteří využívají AI s intuicí člověka a využívání dalších nástrojů, které potřebují k tomu, aby si udělali finální nějaký pohled na to, jak ten systém by měl být nastaven, tak, aby se cílilo na ten konkrétní výstup, minimalizace rizika a podobně, tak je to nejlepší možná varianta. Nejde o to, není možné, aby ten lidský faktor se z toho odstranil. To možné není. Ale bez využití novinek technologie, jako je umělá inteligence, to bude náročnější a náročnější. Jsou algoritmy, které drží cenu v určité úrovni a do toho trhu vstupují nejenom lidi, do toho vstupují instituce, které mají tyto algoritmy, vyrovnávají cenu. Jsou zde market makeři a plno institucí, které můžou tou cenou i manipulovat. Proto je potřeba mít systémy, které dokážou odhalit jakoukoliv imbalanci, inefficiency, nebo respektive neefektivitu trhu, jakékoliv mezery, které se ať už z externího nebo interního pohledu té cenové struktury se objeví a využívat jich ve svůj prospěch. Na tom v podstatě stojí algoritmické obchodování na té pokročilejší úrovni. Je tady něco konkrétního, na co vy se třeba těšíte v rámci toho dalšího vývoje? Já se těším na jakékoliv nové výzvy. Je tam nějaká, která vás vysloveně vám nedá spát? Já se zaměřuju hlavně na to, co je důležité vyřešit další dny a týdny. A je zde samozřejmě nějaká dlouhodobější vize, ale většinou mi nedává spát to, co musím zpracovat dneska večer, než to, co by mě trápilo ve vzdálené budoucnosti. Z toho, co jsem poslouchal, není toho úplně málo, že? Je to tak. Jiří Mrkva, já vám moc děkuji za rozhovor. Díky, že jste přišel. Moc děkuji, bylo to příjemné.